Krajská vědecká knihovna v Liberci se zahalila do příjemné vánoční skotské atmosféry. Skotové z Liberecka zde vyprávěli, jak u nich slaví Vánoce a posluchači měli možnost ochutnat pravé skotské pochoutky. 24. prosince se ve Skotsku vyprázdní všechny hospůdky a společně se jde na bohoslužbu, kde se zpívají koledy a očekávají se Vánoce, které Skoti slaví až 25. prosince, kdy si po snídani rozbalují své dárečky, které jim přinesl Santa Claus. Máme na programu skotské Vánoce, na co se mohou diváci těšit? Tak pokud jde o skotské Vánoce, tak určitě na nějaké dobroty, které budou originálně skotské, a taky na skotské tance a na čtení skotského básníka Burnse. A jaké jsou hlavní rozdíly ve zvycích u nás a ve Skotsku? Skoty nejsou známy pro takový bohatý Vánoce, jako třeba najdete třeba na jiné země v Evropě, včetně Anglie. A já myslím, že důvody jsou různé. Třeba, že Skotové byli vždycky presbyteriáni, nebo jak to mám říct, dokonce možná trošku kalvinisty, takže tam to materialismus tolik nebylo. Ze strany církev, že důvěra v Kristusa tak je osobní věc, není to něco, který musíte ukázat celý svět, tak ten Vánoc byl o něco těžší. A taky, že důležitý, možná důležitější dátum ve skotský kalendář je Silvestr, co říkají Hogmanay. A to je hodně větší oslava, než přímo tu Vánoce. Skotové byli bohužel, ale historicky poměrně chudá země, ale v dnešní době bych to řekl, že Skoty mají podobný kuchyň, jak třeba v Anglii, to znamená pečený krocán a různé zeleniny a nějakou sladkosti.